Ahoj, já jsem Iveta Pasáková, jsem z organizace Step by Step Česká republika a jsem tady proto, abych vám vyprávěla, jak jsem se ke své práci dostala. A už jako malá jsem se zabývala tím, jak se děti učí a jestli se cítí ve škole dobře. A psala jsem si deník, psala jsem si do něj věty, které popisovaly situace, které se mi ve škole nelíbily. Takže jsem si slíbila, že až já jednou budu učitelka, tak budu dětem spravedlivá. Že když já budu učitelka, tak nebudu dávat špatné známky. A tahle ta touha měnit školu a zabývat se tím, jak ta škola vypadá, tak ta mi zůstala do dneška. A hledala jsem, která vlastně práce by mě naplňovala, a našla jsem organizaci Step by Step, která šíří v České republice vzdělávací program Začít spolu. Začít spolu je program, který je určen dětem od 3 do 10 let. To znamená, že vlastně ta naše myšlenka, ten program se šíří v mateřských školách a na prvním stupni základních škol. A jak poznáte naší školu, jak poznáte naší třídu? Když přijdete dovnitř, uvidíte, že děti nepracují všechny na stejném úkolu v jednu chvíli. Jsou rozděleny do malých skupinek, těm skupinkám se říká centra aktivit. Paní učitelka téměř není vidět, protože všechna její práce spočívá v přípravě. Děti pracují ve skupinkách, vzájemně si pomáhají a poté, co ukončí svoji práci, tak se sejdou do komunitního kruhu a vyprávějí si, jak se jim pracovalo, jak se v práci cítili. V našich školách nejsou známky, protože je pro nás důležité, aby každé dítě zažilo úspěch a pocítilo, že ono samo roste. My bychom si nejvíc přáli, aby se lidé kolem nás zajímali o vzdělávání. A Step by Step tomu věnuje velkou péči. Za tu dobu, co jsme, za dobu naší existence, jsme proškolili více jak 8 000 učitelů. Působíme ve více jak 200 školách po celé České republice. Jsme součástí mezinárodní sítě. Takže máme opravdu co předávat dál. Pokud vás náš program zajímá, budeme moc rádi, když se s námi spojíte, navážeme spolupráci, ať jste jako rodiče nebo jako učitelé.